Takže ahoj lidi, zdravím vás u další série mého Minecraftu. Tady se mnou s Juzem. Jo, ale mám trošku jiný hostiva, jmenuje se to jinak, ale potom si budu muset koupit originál Minecraft, takže dáme si nějaký ten. Jaké si dáme si jméno, dáme si třeba Jo. B survival samozřejmě tady si dáme si všechno budeme mít takhle že bychom si dali bonus chest no ale tak zkusíme bonus chest snad vám to nebude vadit a si dáme třeba nevím tak a jdeme Create Nov. Tak, teď se nám bude renderovat terén. Takže uvidíme, co to budeme mít za sít. No, takže jak vidím, tak nějaká džungle. Hned Free for džungle. A kde máme tady tu bonus čestičku? A tady asi by měla být bonus čestka. Omlouvám se za menší lagy, ale víte, jak to je s normálním Minecraftem, že čánky, všechno se načítá. Ty brďo, ale pěkné to tu je. Ta pláž. A moc běhat nebudu. Budu chodit normálně. No. Takže tu džungli asi projdem. Chtěl bych se dostat do nějakých... No vidíte, přímo roklina, takže doufám, že se tady někdy zorientuju, ale chci se dostat z té džungle pryč. Protože, no nebudu běhat, sice mám pár jídla, ahoj slepičko, jejich, vás tu je, co tady je, děura, ou. Takže dneska bychom si našli nějaké místečko na zabydlení, nevím jak dlouhý díl, je sugarcane. Takže si uděláme, pozbíráme si sugar cany. Tak, sugar cany a půjdeme asi po okraji toho pouště, nebo co to, to je džungle. A vím, že na okraji bývají ty, takové ty, lak, načítáme se. Vím, že se tady, jak se tomu říká, vyskytují ty, nějaké ty chrámy, takže... Doufám, že nějaký najdem. Omlouvám se, ale tak notebook jsem načítal. Musím se z té džungle dostat. Nelíbí se mi tu v té džungli. Nelíbí se mi tu. Možná ve screenu s ní nějak vylezu. Uvidíme, kam se dneska dostaneme přes natáčení. No, tak vidíte, tam je hora nějaká levitující. Jo, nějaké levitující bloky, no ty brďo, ale tu to nevypadá docela i špatně. To vypadá docela pěkně. Jako hoře, že bych se zabydlel, že bych měl... No, sice tu ty stromy by mě nejvíce, to bych musel nějak skácet, ale... V džungli bydlet, to je takové divný, mi se to nelíbí moc. Že ty stromy, to jsou takové listy všude, kde se podíváte, jo. Nějaký pěkný biom, taková zelená travička pěkná. Má klasický biom nebo planiny. Hele, tady asi... Co se tady stalo? Ty brďo. Láva. A hoří nám tady les. Volejte někdo hasiče. Hasiče, strašné sucha jsou. Začalo hořet lesy. No tak možná tady... Uvidíme, možná se tady toho zbavíme, tady té džungle. Jedným takovým způsobem, co... používali na jednom serveru, jak jsem je viděl, tak zvaně vypalování džungly. Sice vím, že to není moc takové, že bych měl z toho dřeva a dřeva, ale mně se to právě, že to jungle dřevo nelíbí. Mně se líbí klasické dřevo, dříví, světlé dříví a tmavé dříví. Ty tři dřeva se mi nejvíce líbí a to jungle používat tak maximálně na kraftění tyček a takové, to toho klidně. Ale takové to klasické dřevo bych moc nepoužíval, jo. Je, biom. Jiný biom, biom. Je. To je tady pár biomů v sobě, takže natěžíme nějaké dřívy.
Když už tam mám na člou sekerku, to je jedno. Takže si natěžíme nějaké dřívy na start. Nějaké klasické dřívy. Potom si postavíme nějakou katipoudu nebo nějaký domeček zatím základní a potom v screenu zase natěžíme nějaké dřívy a super, už nejsme v džungli, takže už narazíme možná i na ovečky pěkně. A jako klasický Minecraft, pěkné prostě začátky Minecraftu, kopání dřeva, tak potom už to všechno budeme mít, potom nějakou vypekárnu si uděláme, všechno bude, všechno se dočkáte, teď jenom najít nějaké pěkné místečko na zabydlení se, ovečky najít, abychom mohli. A prasatka někde, jste tady nahoře? Jste nahoře? Je, tady je prasatko. Pane, dobrý den. Můžu vám... Tam byste nechtěl snad spadnout, pane? Ano, chcete? Tak tam nespadnete. A dej mi maso. Dej mi maso. Já chci maso. Já mám hlad, hlad, hlad. Tak super. Co to je? Co jsem si to dal za sít? No ty brďo. Tak uvidíme, no, tak tady je více biomové spolu, ježíš, voda tam byla. Se nevím, jak se toto, ale tak toto vypadá docela epicky. Je poušť. Kráva. Tak to jsem nemusel obcházet tu džungli tak docela. Ty brďo, to pěkný seed jako. Náhodně si danej a... A nevypadá zas nejhůř. Sněžný biom bych tady měl, klasický biom bych tady měl. Pane, kamarádky bych tady měl. Měl bych aspoň co papat. Jde, pojď sem. Dej mi maso. Dej mi maso. Tak, super. Super, dej mi maso. Super, dej mi maso. Tak, dám se... Je, studna. Studna. Nevím, či se něco v té studně nachází, ale vidíme studnu, takže se k ní zajdeme podívat. Maf, studno. Jsi vyschlá nebo co? Oh, nějaký buk světla. Co je? Tak. Je tam něco nebo ne? A, nic tam není. Jen tak for fun. Studna, jo? Hm. Já si myslím, že něco v ní bude. Že uvidíme, kde se teda zabydlíme. Ale jako džungle, tady je všechno po okolí. Zajdem spát na hory. Na ty kopiska štěrku, písku. Pokud tam vyskáčeme. Ups. Vidíte, palička vždycky, dřevěná palička vždycky pomůže. Každému v nouzi. Brdě. Hm? Tak tam bych nechtěl žuchnout. Není to tam vesnička? Aua! Jsem se lek, ty brdě. Uf. Buďte připraveni někdy, jak budem těžit, že jak nebudu čekat, tak se v malém leknete, že jak se já leknu. Protože to někdy bažené. Hm. Doufám, že najdem nějakou vesničku, že bychom se tam zabydlali. Zatím ve vesničce. Pokud nich trošku dál bychom se odstěhovali. A začali si budovat svůj domeček. No tak vidím, že teď pouště jsou rozsáhlé, že to asi dneska nestihneme. Tak se vydáme tam tím směrem a uvidíme, něco najdem nebo ne. Buď něco najdem nebo nic nenajdem. A zabydlíme se na planinách. Nevím, jestli na poušti najdu nějaké ovce. To jsem taky nedomyslel, že tuto noc budu přečekávat docela hardkorově. Takže doufám, že neumřem hned v prvním díle. Že vždycky, co jsem se díval na třeba kamaráda, jak natáčel, tak měl třeba štěstí hned na ovce, takže už měl zajištěnou noc. Ale já budu... A, zase taková ta hnusná písnička, co jsem si malem... Co jsem se snil, jak? Ty bugy mě štvou.
tie lightningové. No. Zase tady je nejaká pekná planina. Tady bych mal drevo blízko. O. Ty brďo, tam už je moře, že? Ale nevypadá to tu špatně, pekná rovinka. Tu by se pěkně domeček nějaký postavil. Vyhledám, kde nám zapadá sluníčko. Tam tím se nám zapadá sluníčko, takže... Asi tady se zobydlíme, no, pro tento díl a zůstanem tady, no. Sice vím, že tam je někde spawn, ale... A čau, kravičky, nemáte tady někde kamarádku ovečku? Já už vidím, že já se zase někde tady vydám a zase se navrátím zpátky. Ovečko. O. Na potvoru potřebuju ovce, tak tady je 1 000 000 kráv. Pes. Ale ovce nikde. To je asi fakt začarovaný Minecraft nebo co. Pro boha, ovečko, je. Vlk. Ach jo. Já chci ovce. Ono se mi stmívá, já tady zůstanu sám. A budu se muset zabydlet na stromě. Pro tuto noc. Takže v tomto díle asi to přeskočíme noc. Takže to pauznu. Zabydlím se na stromě. A jakmile skončí noc, tak budu hned zpět. Asi to tak uděláme. Ups, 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 já už mám strach, se bojím. Už teďka. Když už se teď stmívá. Nevím si, jak dlouho ta noc trvá. Že vás tady nechci dlouho držet na tom stromě, že? Nebudu mít o čem mluvit, bo jsem se vymluvil na minulém díle a... Teď... Tady budu... No, tak si zatím uděláme základní vybavu, zatím... Joj. Já se zase musím naučit s novinkou v Minecraftu, že to tak funguje. Krafták. Oh, dobrý. Takže, vykraftíme si aspoň nějaký dřevěný mečík, aspoň no, zatím, prozatím. Ještě 3 tečky, tak ještě tam přidáme. Tak, mečíky. Tak se zatím hlčím bránit. No. Kde je měsíc? No, zatím tady žádné monstra nevidím, ale jako moc se mi tam dolů nechce. No, zatím si přiděláme dřevo, uděláme si nějakou truhličku a potom ve dne se vydáme. Co je? Tak, 3-4. Bednu. Tak zatím s tím poukladáme věci. I když umřu, tak to bude na nic. Takže si uděláme. Jo. Tak, screen. Screena si uděláme, abychom potom našli podle, abychom našli souřadnice. A jdem dolů, no. Je, tady se nám kravička blbá zabila. Ach jo. Ne! Ach bože. Ach bože. No, vemu si radši meč. A půjdem hrát ovečky. Zatím po okraji. Je, vlk. Jsem se tělek. Doufám, že nás někde neustřelí skeleton. Nebo zombík. Au. A prší venku. V Minecraftu aspoň. No, omlouvám se, ale musíme do toho deště.
Paní ovečky, kde jste? Ty brďo. Ale. No, takže se vydáme zatím asi do dolu, než vyjde sluníčko. Ty brďo, to už je tolik hodin. Mám trošku strach, jsem si nevzal dřevo. Mám trošku strach, protože je tma, takže na mě někdo vyskočí. Stačilo mi hrát jenom. A jak se na mě někdo díval, jak jsem hrál na třeba někomu ukazoval, jak se to hraje, tak na sdělení web kamery a on se malem potentoval, já jsem se malem potentoval, jak mě v tom přepadli. Jo, v dole, jak mě. Z každé strany. Sice tu by se ke mně nikdo neměl dostat, ale. Furt se člověka. Kam měsíc? Měsíčku, kde seš? Já měsíc. No jo, já vím, že tady jsi ty krávo. Ale já chci ovce, ne tebe, krávě. Nevím, jestli uděláme potom nějaký střih. Jaká měsíc? Měsíčku, kde seš? No tak vyřežeme tady. Řezy, řezy. No pojď, ty blbou, nepojď za mnou, no, pojď, pojď. Dá být. Kam měsíc? Chcete říct, jako když tam Freefor sněží, tak jakože měsíc nejde vidět, nebo co, jako? Se mi srandu děláte. Tak. Ola. Tak my zjistíme, kdy bude den. Takže jdeme lovit jídlo zatím, když vidíte, že tady je těch krav požehnaně, i když si myslím, že teďka povraždím. Ty, pocan. Že teď je povraždím. Pak budu potřebovat. Pak si je budu chtít pěstovat a nebudu mít krávy. Takže dneska to asi ještě udělám chvilku a dneska to si ukončíme a příští díl začneme tak, kde jsme skončili, takže. Takže domeček postavíme. Teď to tam všechno máme na tom. A domeček asi postavíme tady někde. Všechno urovnáme, všechno u to. Jo, tady to všechno pláninka pěkná, jo, takže. To jako co? To co to tu je? Hu. Jezírko. Takže vidíte, co jsme tady objevili. Jo, a pro dnešní díl se s váma rozloučím, takže zatím ahoj a u dalšího dílu se na vás budu těšit. Zatím ahoj.